Výsledkem snažení o nalezení maximálně prostorného stanu je v řadě Husky Outdoor právě stan Bizon 3. Jeho klasická tříprutová konstrukce vytváří dostatek prostoru v samotné ložnici, ale i v již tak prostorné předsíni. A právě předsíň je velkým kladem tohoto stanu. Pojďme se podívat, jak vypadá. Ložnici vytvarujete jednoduchým nacvaknutím na duralwrapovou konstrukci. Duralwrap je zesílení nosného prutu proti prasknutí. Jelikož jsou stany dvouplášťové a samonosné, můžete jej teďka přenést na místo, kde bude stát. Toto je ložnice Bizonu 3 a pro srovnání si pojďme postavit ložnici Bizonu 4. Jak sami vidíte, rozdíl ve velikosti mezi Bizonem 3 a Bizonem 4 je na první pohled zřejmý. Uvnitř ložnice najdete kapsy na drobnosti a pod stropem najdete praktickou poličku, načelovku, drobnosti a jiné potřebné věci. Ložnici máme postavenou a nyní zbývá přehodit nepromokavou část stanu Tropico. Poslední tyč, která napíná předsíň, provlečete tunelem z vnější strany Tropica. Fixaci Tropica provedete zacvaknutím plastové přesky. Tyto stany získaly značnou oblibu pro svou velkou předsíň. Lze v ní pohodlně vařit i za větrného počasí a na noc vám poskytnou dostatek místa pro vaše batohy. V obalu stanu naleznete opravárenský set, a návod ke stavbě. S těmito typickými třísezonními stany se můžete vydat i na delší než jen víkendová dobrodružství.